Nic velkého nebylo nikdy dosaženo bez nadšení, řekl to americký spisovatel Ralph Waldo Emerson. Tak zahájil starosta Trutnova Ivan Adamec slavnostní udílení cen, které se mělo konat už 17. března. Ale to mě to mrzelo obzvlášť proto, protože my jsme vymysleli úplně jiný systém udělování sportovních cen. I to slavnostní přidávání, které je podstatně širší, je to v UFU. Má to, řekl bych, jinou štábní kulturu, jak se říká. Letošní ročník přinesl hned několik změn. Asi nejviditelnější je ta, že vítězové jednotlivých 10 kategorií jsou neznámí až do samotného vyhlášení. Ty výsledky znají pouze 3 lidi a všichni ostatní, jak sportovci, tak sportovní fanoušci, tak sportovní veřejnost se to dozví až při tom slavnostním ceremoniálu. Měli jsme samozřejmě komplikace, jak vlastně udělat usnesení zastupitelstva tak, aby to nebylo veřejné do té poslední chvíle, která vlastně nastává dnešním odpolednem. Nicméně podařilo se to. V minulosti se totiž rozhodovalo tak, že sportovní komise podala návrh na oceněné radním a zastupitelům, kteří pak udílení sportovních cen veřejně projednali a schválili. Všichni tak výsledky znali už předem. Sportovci to věděli. Jo, řada se z nich i omluvila z nějakých sportovních důvodů, ale takhle nikdo neví a já si myslím, že řada z nich i přijde jenom proto, aby zjistila, jestli jsou ty vybraní nebo nejsou. Nově se rozhodování více blíží anketě. Šanci tak mají i sportovci nižších soutěží. Trutnovským sportovcem roku se nakonec tentokrát stala několikanásobná účastnice mistrovství Evropy i světa plavkyně Martina Elhenická. Přitom jako malá měla trochu problém se studenou vodou. 90% výuky probíhalo v malém bazénu, v tom teplejším dětským. A pak se mělo jít vždycky plavat do velkýho. A ten byl prostě studenější a já jsem tam seděla na kraji a třepala jsem se, brečela jsem. Nakonec ale přechod do chladnější vody zvládla a vyplatilo se to. Úspěchů si vyplavala nepočítaně. Nedovedu odhadnout, já nevím, třeba 300 medailí a k tomu nějaké poháry, no, ale fakt nevím. Zvláštní kategorií je cena za mimořádný přínos trutnovskému sportu. Tu si odnesl dlouholetý tenisový činovník Zdeněk Hynek, kterého překvapilo nejen samotné vítězství, ale už i nominace. No, bylo to pro mě velké překvapení. V podstatě jsem s tím nepočítal nějak. Mě řekl předseda oddělu, běž na vyhlášení trutnovských sportovců, to bylo všechno, co jsem o tom věděl. S tenisem začal před více než 30 lety a co kromě toho, že k tenisu přilákal hodně dětí, považuje za svůj největší úspěch? Jsem to vydržel a nerozčilat se příliš se svými dětmi, se svojí dcerou, která se držela dlouho během žákovských a dorostenských let v České Špičce. Město ocenilo sportovce, týmy i trenéry. Skoro nikdo nepřišel zkrátka. Nezbývá než doufat, že příští ročník udílení sportovních cen v Trutnově neovlivní pandemie ani jiné věci.